Well, if morality has evolved, Pokud se morálka vyvinula, it's sure taking a long time to do it. jistě to muselo trvat velmi dlouhou dobu. I mean, I read in the news just the other day Nedávno jsem ve zprávách četl of something that happened in Mexico. o něčem, k čemu došlo v Mexiku. When in round figures about 20 people Asi 20 lidí were killed byli zabiti and beheaded, a byla jim sťata hlava. and their heads were put in a pile outside of one of the government offices. A ty hlavy byly navršeny před vládní budovou. Now, if that's how far morality has evolved over the years, Pokud tak se morálka měla vyvinout it během let, doesn't really seem to be making any progress. tak se nezdá, že by tam byl nějaký But I velký will go pokrok. back to something I said this morning. A vrátil bych se k něčemu, co jsem říkal ráno. How does morality evolve out of nothing? Jak se morálka může vyvinout z ničeho? I mean, this is what the atheist says. Ateista řekne, Once upon a time there was nothing, kdysi nebylo nic. and then somehow there was something, A pak najednou bylo něco. probably fluid that was moving around. Něco tekutého se pohybovalo. And the little bits of chemicals in the fluid A nějaké chemikálie v té tekutině acquired something called life. získali cosi jako život. Now, believe it or not, nobody can give you a definition of what life is. Ať tomu věříte nebo ne, nikdo nedokáže dát definici toho, You co je can get život. 100 different explanations, Dostanete možná stovky různých but there vysvětlení, is no, Encyclopedia Britannica says there is no satisfactory definition of what life is. ale encyklopedie Britannica říká, že není žádná uspokojivá definice toho, co je život. Anyway, life suddenly appeared. Ale ať je to jakkoliv, údajně se život And náhle over millions objevil. of years it got more complex A po miliony let se stal složitým and eventually got so complex it became what we would call fish. a posléze tak složitým, až to byla And then ryba. over millions of years they became amphibious. Pak po milionech letech obojživelník, And then they became reptiles. pak plas, And then they became birds. pak pták, And then they became four-legged furry creatures. pak čtyřnohé chlupaté Over zvíře millions and millions and millions of years. a za další miliony let. But here's what I would like to ask. Ale nyní bych si rád položil otázku, At what point did one of these living things suddenly get ideas about morality? v kterém bodě některé z těch zvířat dostalo nápad ohledně morálky. How did atoms start thinking about good and evil? Jak atomy začaly myslet o dobru a zlu. I mean, the whole thing is totally absurd. Ta celá věc je naprosto absurdní. And in any case, without a transcendent statement of morality, A bez nějakého transcendentního vyjádření o morálce, how do we decide that something is right and something is wrong? jak rozhodneme, že něco je špatně a něco And I dobře? covered some of this morning. A ráno jsem se tím trošku Do we zabýval. take a vote on it? Budeme o tom hlasovat? Take the children of Israel wandering in the desert. Vezměme si Izraelity, kteří bloudili v poušti. And somebody put a proposition. A někdo dal návrh, I mean, they're starving of hunger. mají hlad, And the proposition is, let's go back to Egypt. a návrh je, vraťme se do Egypta. We had all kinds of food to eat there. Tam jsme měli lecos k jídlu. So they take a vote. A tak budou And you know what hlasovat. happens? A co se They stane? go back to Egypt. Vrátí se do That Egypta. would have been the majority vote. A to by byla většinová volba. But it was not what God wanted them to do. Ale nebylo to to, co chtěl So Bůh. I say again, unless there is a transcendent A standard, proto říkám, pokud není nějaký vyšší transcendentní standard, all we are left with is personal opinion. zůstávají nám pouze osobní názory. If I go into a restaurant Pokud například půjdu do and somebody restaurace hands me a menu, a někdo mi dá jídelní lístek, I can choose. můžu si vybrat. I can choose to eat fish Můžu si vybrat rybu, or I choose to eat meat. nebo No, there's Něco nothing wrong jiného. in eating meat, nic není and špatného na there's tom nothing mít wrong in eating fish. maso nebo rybu. It's not very nice for the fish, Není to but there's super pro rybu, nothing wrong in doing it. ale není na tom nic špatného. It's a matter of choice. Je to volba. Now, morality cannot be a matter of choice Ale morálka nemůže být záležitostí volby, because we can't be trusted. protože my sami sobě nemůžeme So důvěřovat. there just simply has to be a transcendent A standard, proto zde musí být nějaký vyšší transcendentní standard, or we are not capable of deciding this is right and this is wrong. protože nejsme schopni rozhodnout, toto je správné, toto je nesprávné. So as soon as we call something good, Pokud tedy něco nazýváme dobrým, I have to ask,
By what standard is it good? Na základě jakého standardu je to dobré, si And a musím person zeptat. may say, well, A člověk třeba řekne, well, I think it's good. já si myslím, že to je dobré. But what if the next person says, I don't think it's A good? co když druhý řekne, já si nemyslím, že to je Then dobré? who's right? Kdo tedy má pravdu? And there's no way of telling. A nedá se to rozhodnout. But with the law of God, Ale s božím zákonem there is a way of telling. to pak můžeme říct. Because the law of God is perfect Protože boží zákon je and it dokonalý never changes, a nikdy se nemění and we are responsible to it. a my jsme vůči němu odpovědní. We are driven to there needing to be a transcendent law. A tak jsme vlastně pozeni k tomu, že vidíme potřebu nějakého transcendentního zákona.